Ahoj, já jsem Luboš, tamhle to je Radar, tohle je Karel. Zdarec! A Karel je ten, kvůli komu jsme se tady dneska speciálně sešli, protože jsem vám ho chtěl představit. Jeho celý jméno je Karel Začal a je to dobro, přátelé, neboli rezofonická kytara s hranatým krkem. Tak, Karel Začal, výrobce tohle nástroje, tady odvedl krásnou práci, je to nádherný nástroj a má super zvuk, jsem s ním strašně spokojený, tak a chtěl jsem vám ho právě předvíst. Zahrál bych vám jednu skladbičku, kterou jsem nazval na počest výrobce, jmenuje se Když jsem začal snít a je pomalejší trochu, protože je tady radar. Je tady prostě nějaký rychlostní limit, takže pomalejší skladba. Jo, chtěl jsem ji teda původně nazvat, když jsem začal snít, ale to znělo divně, takže to necháme u toho. Když jsem začal snít.